Čau čau lidi, zdraví a čonky a tohle je můj další díl z naší série Minecraftu. Jak sami vidíte, v minulém díle, jsme skončili přesně zde, jak jsem ukazoval moji farmu, že to chci udělat tady. Ale, já bych to chtěl udělat tak, jak jsem říkal. Takže si vemu dřevo, které nemám. I když tady to ten strom byl zrovna pěkný, no, tak nic, no. Tak. Si udělám čudlík hezky. Tak, sice jsem tady toto chtěl udělat ze stoneu, ale tohle se mi víc hodí k baráku, takže jo, vlastně, tady musím dát blok ještě. Tak, teď už to bude fungovat. Jo, ale tohle je moc, protože to už je dálka. Docela teď, takže jo, přesně tak jsem to chtěl. A tady mám břízu. No, každopádně tady zasadím nový strom. Přesně to jsem chtěl říct. A já se pokusím najít nějaký, dám si ještě krumpáč jeden. Tak a pokusím se najít diamondy. Tak. No dobrý, mám torčky nějaké 14 a ještě si udělám 7. Jo, kdybyste se chtěli zeptat, tak já nemám originální Minecraft, vám jenom říkám na rovinu. Tenhle skin jsem si našel na stránce mcskincrch.com neboli Minecraft skiny hledáček, takhle by se to dalo přeložit. Tak, já se podívám, kolik mám obtížnost. Sakra. Pardon, to nebylo vůbec myšlené udělat. Tak, tady. A já potřebuju na level, tak přesně tady. Přesně tak. Takhle jsem chodil i v jak se to jmenuje? Jo, v multiplayeru a našel jsem takhle diamondy. Takže doufám, že se to takhle vydaří i mně tady. Stačí jenom udělat to, že vlastně, když najdete zdroj lávy, tak ji zacpete. Tak. Onem. Dobré. A v takovýchhle prostorech můžete třeba zkoumat, že uděláte třeba tohle. A třeba tam dia, že by? Ne, to bylo uhlí. No, každopádně. My se vrhneme, já bych se chtěla to prozkoumat přesně tam. Nebo tam, protože tam si myslím, že by mohly být dia, když tam je redstone. Tak já to tu zacpu hezky, ať mě ta voda neštve. Tím tu torčku, ať vidíte. A tady to taky zacpu. Taky tu hodím torčku a redstone. To se hodí, to je fakt super redstone, to se nám bude hodit na ty obvody. A bude se nám to hodit celkově. A mně se zdá, jo, je tam Enderman. A taky se mi zdá, že tady budou dia.
Já tomu věřím hodně, protože takhle jsem našel v multiplayeru. IPčko serveru vám dám do popisku videa. Vlastně video z toho serveru máte dole. Je to geniuscrafting.eu pvp, myslím. A je to velice super server, na kterém hraju já, Majky a vlastně i nějací moji kámoši, jako je Elibot 123 a ostatní. Pardon. A je to prostě dobrý server, tak já doufám, že si na něm společně někdy zahrajem a užijeme si hodně zábavy. Protože já na tom serveru hraju, dalo by se říct, denně. A denně tam jsem tak minimálně půl hoďky. Takže fakt, kdo by si se mnou chtěl zahrát, tak ať mi napíše. A sejdeme se třeba na tom serveru. V podstatě si spolu zahrajem. Hele, Creeper, pojď Creepře. Ano, pojď mi, hop. Jsem si vzpomněl na jednu reklamu T-Mobile. Pojď mi, hop se jmenuje. Je to jedna z nejlepších reklam. Fakt, pojď Creepře, pojď, Hanem. OFG, tak teď bych nerad bouchl. Hele, a já nevím cestu zpět, Já jsem zapomněl, že nehraju multiplayer, ve kterém můžu napsat lomeno home. Já bych mohl natáčet z toho, že jo? Minecraft Edge, což je Mirror's Edge jako Minecraft, kdo neví. Kurňa, já nevím, odkud jsem přišel, lidi. Já to fakt nevím, já jsem OFG. No tak tam jsem nepřišel. Ne, tudy taky ne. No já jsem musel někde přijít od tam. Jo, odtud. Fuj, já jsem myslel, že už nenajdu cestu zpět. Pojď mi, hop. Tu reklamu si musíte pustit a vám ji hodím do popisku videa, protože je fakt superová, hlavně v té části, jak ten blonďák skočí. Neřeknu vám kam, protože to uvidíte sami. Já to tu zkusím prokopat, jestli tady budou nějaký dia. Železo. A já zase zapomínám na multiplayer, na kterém mám mrtě dia a nezajímám se o železo, takže... No. Oh, fuck. Zevní Creepře, teď bych... Nebouchej. Nesmíš bouchnout. Hodnej Creeper. Hodnej. Tak. Hele, prase, to potřebuji honem. Jenom 2 masa, no to mě neuživí. No, takže já to ukončím asi na zase se třeba tenhle 20 minut, zase jako vždy. A dobrý, no. Tak. Ne. No. Girlia Girl zaříznul hráče Girlia Girl 53. Hele, tak tohle je nějaký zbugovaný lidi. To fakt to jsou bugy akci, že jo? Mně to nepíše, že jsem se sám zabil. Sám sebe. Hele, tak to není normální. Ten noč je nějaký divný. Pavouk spadl do lávy. Takže stěrka. No, žádný zombík tu není. Hej, lidi, to je fakt divný. Jestli tu je někde Herobrine a nechcete mi to říct, tak přísahám Bohu, že vás zabiju. Protože já fakt Herobrine nemám rád. Na tom serveru, na kterém hrajem, je Herobrine. Ne, to si pletu zase s jiným. No, já vlastně hrál jsem na serveru, na kterém byl plugin Herobrine mod. A to je vlastně, že my jsme hráli
s kámošem. A teďka se před náma zjevil Herobrine a začal prostě před náma spawnovat modrý pavouky. A my jsme si nevěděli vůbec rady, co máme dělat, že? Tak my jsme řekli adminovi. Ten prostě nám hodil meč, všechno enchant 127, tak jsme nakonec ho porazili a už na tom serveru nebyl, takže to bylo fakt takový dobrý. No. A tenhle díl je prostě dobrý, protože mě se líbí. Protože důležité je, že mě se líbí. Dřevo nemám, hodiny dobré, brzo ráno, tak jdeme. A hele, chlebík. Pojď mi ho. To reklamu si fakt musíte pustit, to u ní se zasmějete. A já zapomněl, že si z těch kůží vlastně můžu udělat, jak se to jmenuje? Jo, knížky. A z knížek si pak můžu udělat enchant. Kdo neví, co to je, tak je to taková ta blbost, se kterou můžeme vylepšovat věci. Jako například chceme si vylepšit meč levelem třeba dejme tomu levelem 1. Tak to do toho ten meč hodíme a nám to enchantne, nebo vylepší meč levelem 1, takže nám to dá třeba sharpness 1, to je ostrost, kdo neví, co to je zase, a tak dále, a tak dále. No takže vlastně no já jsem to neříkal na začátku. Asi jo. No jo, říkal. No, chci si udělat to. Chci najít ty diamanty, protože to bych byl fakt happy man, kdybych našel dia. A to by byl asi každý. No. Každopádně máme zlaté brnění, což je velice sexy. A my máme 4 dia, takže si uděláme ještě bodky, to už je nám k ničemu. Takže si uděláme botičky. A teď jsme jak nějací skilleři. Můžete se podívat, sakra, už to se nedostanu. No, můžete se podívat F5, je to fakt pěkný, hodně. No. A natáčíme asi 13 minut a tohle je prostě díl, ve kterém nevím, co dělat. Takže já to asi tady vypnu a budu natáčet z Minecraft Edge, což je Mirror's Edge v Minecraftu. No, takže já děkuju, že jste se podívali na můj Let's Play a můžete se těšit na další díly z mé série Minecraftu a můžete se těšit na ten Minecraft Edge, jak jsem sliboval. No, takže zase čaute u dalšího videa a Facebook je www.facebook.com/honza.batman. Děkuju, že jste se podívali na můj další díl a čaute u dalšího dílu.